Ok, dámy a pánové, já vás vítám zase u dalšího videa. Dneska tady budeme hrát společně s klukama. Nazar, kluci. Ahoj. Čau. No a budeme hrát Doors, no, tak jako... Ha! Jsem zvědavej. Tak jdeme. Jakože já jsem to hrál teda jednou, jo, a tam nevyskočil ten pes, nebo co to bylo, zabil mě. Pas. No, to já to jsem si koukal na něj. Pas, klasicky. Tam. Ok. Já si nastavím větší sensku. Moment. Počkej, jak se sprintí? Tady je klíč. Nejde. Jo, to až potom. Jdeme dál, má klíč, dám. Můžeme na shiftu skrčení. Proč je to... Že tak je nastavený. To je protože to je na shiftu, co trlo Cčku na všem. Aha. Jako, a jo, tak... Máš třeba desný. Vy jste první, a už jsem... Píky, ještě píky. Tady jako nějak rychle, ne? Tak já nevím, já hledám jakože, já normálně po dvoří. Tady není co hledat. Mamo, co jsi se schoval do skříně? A mě něco šikanuje, pavouček na mě skočil. Já nevím, jak se to hraje. Timothy, kámo, pavouček na mě skočil. Potres. Jo, tady to musíš prolézt tady. A pak tam budeš podlejzat a zapínat to. Tady musíš dozadu, tady. Mhm. To je všechno, jo. Nahoru, no, pojď. Jo, to je všechno. To bylo hodně rychlý. A tady se to otevřelo, jo. Jdeme na to. To bude teda těžký posun. Tady za chvíli bude zase ten samý princip. Tady jde jít rovnou na devítku a jo. To tady prostě nic není, ty vole. Za další místo. A musíme si pamatovat, jaký dveře projdeme, protože tady potom budou fake dveře. Jo, jasný. Budou stejný sem, jaký jsme prošli. Tak to se hodně pamatuju teda, no. 12 jsme teď dali, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mhm, jasně, nemám baterku. Já mám. Jak se zapíná baterka? To musíš sebrat někde. Já je to kašlu. Tady máš. Jo, bezva. Do prčic! A hoši! Kašlu na to. To nejde vzít. Nejde, tam ten šel. Si na mě neklikl. No jestli z vás někdo umře nebo něco, tak... Luci, proč tu blikali světla? Jo, to se schovej, to má pocit. Tady dole, ne? Až slyšíš tu strajdu. Jo, slyším moc dobře. Ne, já jsem mrtvý, já jsem ji slyšel moc dobře, uši. Já jsem to taky slyšel, ale říkal jsem si, hráš mi. Kde jdeš? Já jsem se neměl kam schovat. Že já tak? Ha, jste mrtvý, uši. Ježiš, tam byl ten boss, ne, potom, nebo něco takovýho. No, hudy, no. To si pamatuju. 30, já nechci, já se můžu revivnout za 30 Robuxů. Uši, tak vy jste teda hodně rychle umřeli. Ale za 20 sekund nás to revivne. Bakr, kde máme jít? Počkej, kde jsme? Tady musíš do nějakých těch dveří a zase to zapnout, jako jsme šli tam dolů do toho. No, tady najdeš vypínač zas. Už jsem ho našel. Nice, jdeme. 18. Dobrý, teď jsme respawnutí. Aha, čas na oživení vypršel. Dobře. Hodně nice. Ty vole, to jsou vole... Poživ jenom ty, aby jsme to neplýtvali. Jeho. Co to bylo? Ty vole. Nějakej vole s**č vole tady na mě. Nějakej. Co na mě nalepil vole. Ty vole. Já jsem si taky sobě posral vole. Ty vole. Hejko, ale to tu nechci být, to chci mě někoho to. Spektit. Tak já to spektím normálně. Co děláme tady, ne? Normálně. Já tu mám něco, revive, overview ještě. A musíme tady vyměnit obrazy a potom se nám otevře tamhle to, tady to, nevím. Obrazy? Aha, jo. Jo, musíme vyměnit. Jo, tam máš vlastně jak se děje. Jo, jasný. Dobre. Počkej, to mi nevychází. To mi nevychází. Ani nevím, jaký tady jsou příšery, ty vole. No ne, ty vole. Já už nemám tam tu srajdu. No já jo. Schovej se. Počkej. Jo, jde! Díky, že jsi to řekl, bro. One eternity later. Počkej, tady jsem chtěl kouknout. Tak na... Ty, co to bylo? Viděl jsi to? Ty víš, jo. Co to bylo, ty vole?
Počkej, to už je tady vtipný tady to, ty vole. Co za tohle? To hell, tady musíme najít knížky a musíme projít tamhle těma dveřma. Já tě nerozumím, cože? Knížky hledej. Ha, jaký? Tady svítěj, ale musíš se vyhýbat tady tý monstře, na, musíš se jí vyhýbat. Vylíbat, co? Vyhýbat. Ty vole, ta svítěj má nějaký oko hnusný. To je takový Siren Head. Počkej, já nemůžu ani odsadit pryč. Pojď pryč, satan. Pro teba. Já nevím, kam kde jsou, ale ty knížky. Všude. Já jsem ani jednu nenaš... Počkej, já ho nalákám na sebe, běž. Mám jednu? Tady vidím jednu, tady si ti jedná modrá. Tak jí vem. Já nemůžu. Jak to? Tak mám zdrhnout asi. A už jde po tobě, už můžu. Mám to. Po tobě. Co to je za plán, vole? Co tam máš? Cože? Pomoc! Co udělám? Mám ho, mám knihu. Pět. Hvězdička, pět. Ale tam na tom obrázku nebyla hvězdička, ne? Byla. Hvězdička, pět. Jaký má číslo? Pět! Hvězdička 5? Už ji nemůžu najít, už ji nemůžu sebrat. Já se jsou, já jsou na mě. Já musím zase dělat tuhle srajdu. On ukáže to vřít dveře? Jo. A jako co mám dělat, jako? Ty se tady nechal? Já tady umřu! Nechal, no. Ne. Šmidle? Tak to se skončí. Jak mám jít na p***? Dobrý. To, o? No tak. Dobrý, dám to znova. Tam vyšlo i pomalinku, ne? Ale já, když si schováš do skříně, tak to... A tam bude u tebe příštěná, tak musíš dělat Q, E, a budeš to mít takový srdce a z jaký strany jde, tak buď dáváš E nebo Q, to je nejtěžký. What the fuck? Musíme znova join private, protože nás to dalo na no. Random. Já už se joinu. No, to čekáme, vítavu. Mě to hledá volnej server, dobrý join. Já jsem tu sám. Bagr tu je.